Tak hezké ráno, dámy a pánové, dnes je pátek 8. března od mikrofonu vás do společnost XTB Zdraví Jaroslav Brichta. No a včera nám aktivní indexy rostly, v Americe zase nějak o procento S&P, Dow Jones dokonce 1,5%, v Evropě taky docela pěkné zisky, IBEX, Eurostox plus přes, teda rostly přes procento, jinak do toho procenta se tam indexy taky všechny vešly, takže docela pozitivní čtvrteční seance, která přinesla taky pár zajímavých fundamentů, samozřejmě z toho makra, respektive z toho makrokalendáře, tak určitě nejzajímavější věc bylo zhrání Evropské centrální banky. Ta nám teda ponechala úrokové sazby bez změny, takže tam se nic zásadního nestalo podle očekávání. Ale v tom výhledu ECB v podstatě počítá s tím, že chtějí sazby na těchto úrovních držet na uvedla, dostatečně dlouhou dobu na to, aby přispěli k návratu inflace k 2%. Taková standardní věta, Banka Katla každopádně svůj výhled pro inflaci, a tady ty výhledy někde mám. A když se podíváme, tak uh, takhle vypadá výhled pro inflaci, pro inflaci do roku 2024, 2025, 2026. Je to 2,32 a 1,9, takže už vlastně v roce 2025 bychom měli být na 2%, což je teda lepší než ta prosincová projekce, kde očekávali 24, 2,7. Teď mají teda 2,3, takže tohle je Jasný signál, že se daří jakým způsobem tu inflaci dostávat pod kontrolu. A potom, co se týče výhledu pro HDP, tak tady očekávají růst o 0,8% letos, potom 1,5 a 1,5. E, teda, pardon, pardon, 0,6% a 1,5 a 1,5. A právě v tom prosinci to bylo 0,8, 1,5. Takže tam taky trošku katli e, ten výhled pro, e, pro růst, ale nic úplně zásadního. Podstatná je ta inflace. S tím, že Lagardová potom na tiskovce v podstatě jasně řekla, že dubnový kat sazeb není pravděpodobný, v červnu by ale snižovat teoreticky mohli, pokud budou mít více pozitivního makra. Takže tohle byl asi takový hlavní vzkaz, že se to snižování sazeb blíží, stejně jako případně případě Americké centrální banky. Zatím nechtějí být úplně konkrétní, ale když se podíváme tady, tak taky v tom červnu v červenci už, jo, červen, červenec, tady to vypadá, že ty sazby pravděpodobně půjdou dolů. Takže to byla Evropská centrální banka, nic úplně super překvapivého, ale pomalu se dostáváme do toho bodu, ty sazby v Evropě i ve Spojených státech začnou klesat. Jinak, co se akciového trhu týče, tak včera sektorově v Americe to vypadalo následovně, v podstatě nejvíce nám rostly opět informační technologie, společně s nimi taky communication services a materiály a žádný z strů výrazně nestrácel. A pokud jde o jednotlivé akcie, tak zase Nvidia 4,4% včera. To je akcie, která v podstatě roste o několik procent každý den poslední dobou. Takže včera přidává další 4,4. Máme tam Microsoft 1,7, Meta plus 3,2. Broadcom 4% v plusu, Alphabet 2,2, Qualcomm 4, GE 4, takže pár docela, docela zajímavých uh, pohybů. Většina těch indexů, nám tě, těch akcí nám té rostla. Největší zisky si včera připisoval Kroger, uh, ten rostl téměř o 10 po zveřejnění výsledků. On se vykonal do 6,8 uh, Microchip Technology, Edward Life Sciences a tak dále. A nejvíce ztrátové akcie, tam je to pouze 3 o Juliet Pacardu. Um, Campbell soup taky nějaké 2%, 2,8%, Brown, Foreman taky 3%, takže nic úplně zásadního v tomhle v ohledu. Um, reportovalo nám taky výsledky pár společností. Měli jsme tam, co mě zaujalo, Kosko, uh, to zveřejnilo svá čísla za ten minulý kvartál a uh, v podstatě v reakci na ty čísla ta akce klesala o nějaké 4%. Uh, Každopádně ty výsledky byly v pořádku. EPS -ko mírně pod konsenzem, tržby mírně nad konsenzem, ale tržby i tak moc pěkně rostou o nějakých 5,7%. Tady se můžeme podívat, já tady mám graf těch jejich segmentů, když se podíváte Amerika 4,8% růst, Kanada 9, International 8,2%. A e-commerce jim o 18%, takže ten začíná docela pěkně zrychlovat. Uh, tady jsou teda ty comparable tržby, 5,8%, tady jsou ty regiony. Uh, tady je ještě e-commerce, která teda, teda se docela, docela zvedá. Jinak uh, zajímavá informace, um, aktuálně mají nějakých 875 těch center, to 603 mají v USA, 108 mají v Kanadě, 40 mají v Mexiku, 33 v Japonsku, 29 v UK, 18 v Koreji, 15 v Austrálii, 14 na Tajvanu, 6 v Číně a pomalu už jdou do Evropy. 4 mají ve Španělsku, 2 ve Francii a jeden mají ve Švédsku. Pak mají ještě teda po na Islandu a Novém Zelandu. Takže už se to i v Evropě šíří. Samozřejmě v Číně zdá se, jo, tam by to vždycky mohlo být taky moc pěkný prostor, zatím má jenom 6 těch center. Uh, takže ten prostor na nějakou mezinárodní expanzi tam určitě je. Kdo ví, třeba se někdo dostanou i do Česka. A jinak samozřejmě evaluace kostko je trošku úlet, ale ta firma prostě šlape strašně, strašně dobře a asi ho moc levnější nebude, 34,8 miliard market cap, žádný dluh, a 7 miliard net income, to znamená multiple nějakých, kolik to tam vychází, a 49. <laughs> je to dost, ale je to prostě kosko, no, tak... A ta akcie, když se podíváte, to taky hovoří, myslím, za vše. No, to je v podstatě no, posledních pět let. No, nějakých, nevím, od roku, kdy oni jsou. Prostě, prostě pouze roste, zdá se. Takže kocko, mám za sebou, ta akcie teda lehce klesla nějaký 4%, ale se vlastně nic úplně, úplně, zásadního. Potom, uh, máme docela pěkný růst za sebou na Novonordisk už teda největší evropské společnosti, která už se přeopla přes úroveň 900, 900, euro a marketka cap nějak přes 600, mil, 600, miliard euro, myslím. A, um, nebo dolarů, nevím, no to je jedno, prostě zase to vyrostlo, nějaký 8% včera rostly a nebo 9 téměř. A společnost včera totiž se pochlubila výsledky První fáze testování toho jejich nového léku, já nevím, jestli se jmenuje amicretin, nebo jenom ta látka je amicretin, já to úplně nerozumím, jak to probíhá, to testování, ale prostě nějaký amicretin, který prý u účastníků testu pomohl v průměru ke 13% snížení váhy během 12 týdnů. Jo. Ta studie byla relativně malá, ale výsledky byly natolik dobré, že představují dobrý základ pro další testování. Uh, výsledky jsou třeba lepší než v případě jejich podobného léku, léku Vegovi. Uh, ten amicretin uh, má být navíc pilulka a ne injekce, takže je to nějaká nová generace těch léků v bozovkách na hubnutí. A samozřejmě, srdce akcionáře včera na tu zprávu zaplesala zaplesalo, takže uh, ta akce pokračuje v růstu. Už jsme třeba na 900, eh, 900 dánskými korunami. Uh, <kly> takže tohle bylo taky zajímavé v Evropě. Potom na Wall Street Journal byl článek docela, docela zajímavý, uh, tady tohle. A ten uh, byl o čínském retailu a o tom, kolik vlastně čínský retaileři a jejich platformy utrácejí za digitální reklamu. Uh, Temu, což je e-commerce platforma Pinduoduo, uh, ve Spojených státech, tak prý jenom za minulý rok utratila u Mety skoro 2 miliardy dolarů a byla mezi top advertisery, nebo v podstatě asi největším advertiserem. Um, ne takhle, ne, byla největším advertiserem u Mety a byla mezi top advertisery u Alphabetu taky. Jo, takže uh, zdá se, spoustu miliard uh, dolarů dávají do uh, této digitální reklamy, která jim ale funguje velmi dobře. Metaloni vydělala nějakých 130 miliard dolarů, takže se bavíme o zhruba nějakém 1,5% u tohoto největšího klienta, jo, Samozřejmě není to úplně uh, jaká velká, velký poměr, ale do, dolarově to není úplně malá částka. Jo, Meta o tom, Meta o tom mluvila už i dříve na těch earnings Skolech, že pozorují značný růst tržeb u zákazníků z Číny. Uh, kolik dolarů uh, má Meta z Číny, přesně nevíme, ale víme, že Asia Pacific region, tak jim generuje nějaký 20% tržeb. A velká část toho pravděpodobně bude Čína. Takže pětina Asia, Asia Pacific uh, pro metu, jinak Goldman Nippery odhadují, že tému marketing spend byl loni uh, asi 7 miliard uh, dolarů. No, takže více než čtvrtina končí u mety, nějaká podobná částka klidně může končit u alfabetu, a zbytek někde jinde. Uh, tému zahájil v USA masivní marketingovou kampaň už nějakou dobu zpátky, dokonce měli i reklamy během super Bowlu. Uh, což teda začíná už docela vadit americkým senátorům, kteří chtějí třeba po CBS, aby nevysílali jejich reklamy kvůli uh, jo, těm podmínkám v těch pracovních táborech v Číně, kde vlastně spousta Ujgurů uh, tohle levné zboží vyrábí za naprosto minimální nebo třeba až za, až za žádnou mzdu, v podstatě otroci tam někde. Ne. takže uh, jo, jsou s tím spojené samozřejmě nějaké politické, uh, politické taky, uvidíme, uh, ale dobré vědět, jo, pokud máte metu alfabet, Dobré vědět, že tyhle ty čínské platformy tam teďka se dělají nějaké težby. To není pouze tému, ale třeba v Evropě máme taky ten SHEIN, uh, což je v podstatě to samé jako tému, s tím, že to ne vlastní Pinduoduo, ale nějaký čínský miliardář. Um, takže určitě dobrá informace asi pro akcionáře mít toto na paměti. Tak a potom ještě jedna taková zajímavost a to je tady tohle. Um, protože Netflix dál pokračuje v testování těch live přenosů, a jde na to po svém, no a po golfovém turnaji, kterého se zúčastnili golfisti a F1 a po práv na WWE uh, přenosy, je čeká možná divácky největší live akce, kterou kdy udělali a mají být boxerská exhibice mezi Mike Tysonem a influencerem Jake Polem, um, která bude exkluzivně vysílána na Netflixu 20. července. Uh, což je teda docela zajímavý krok, musím říct. Uh, tohle určitě přitáhne spoustu lidí, uh, hlavně mladších, asi, ale i možná starší vlastně. Že jo, Tyson je totální Goat, takže uh, možná je to je zajímavý. Určitě zajímavý, uh, zajímavá akce. Jsem zvědavý, kolik lidí se na to bude dívat, jak to Netflix zvládne. A uh, tohle určitě přitáhne spoustu lidí. Takže Netflix se uh, do toho prostoru live zábavy postupně uh, jako dere, pozvolná, ale dere a zdá se, že ta jeho role v budoucnosti tady určitě jenom bude zesilovat jo, v budoucnu. Takže 20. července uh, tady tenhle ten boxing match Mike Tyson, ten už má snad mě, už bude mít 60 let, um, ale určitě pořád to mi dává docela, docela velké rány, takže uh, uvidíme, uh, co to bude pro Netflix. No, uh, to je víceméně všechno ode mě, já toho více nemám. Dneska uh, další zajímavá seance nás čeká, protože tam máme Data z amerického trhu práce, máme tam ty klasické nfpčka, které teda v těch posledních měsících byly strašně silné. Když se podíváme na ty čísla, tak taky 353 tisíc. Hlavně v tom minulém měsíci byly teda strašně silné, 353 tisíc. Teď se čeká, že by se, že americká ekonomika vytvoří nějaký 198 tisíc, tak uvidíme jak ten trh práce bude silný, ale ta čísla rozhodně je něco, co je důležitým signálem pro americkou centrální banku. Nejenom co se týče té zaměstnanosti, ale také co se týče tlaku na růstu mest. Tak pojďme se podívat ještě na FX. Včera pokračoval v růstu, nebo pokračoval v oslavování americký dolar, který dál ztrácel na páru s eurem, potom zase ráně ECBčky. Tak euro trošku se propadlo, ale pak teda dokázalo, dokázalo růst. Aktuálně nějakých 0,9. A když se podíváme na ty další měnové páry, tak tady dolar taky v podstatě všude. Všude ztrácí trošku. Tohle je Libra, 1,28. Na páru s jenem taky trošku pod tlakem, 147 za dolar. A v podstatě i na těch další měnových párech dolar trošku, Strácí, když se podíváme na ty výnosy v Americe, tak klesaly tam včera ještě? No a trošku nám klesly, už jsou na 4,08, takže to možná trošku přispívá k té korekci na těch dolarových párech totě všude. Kačka nějaký 23,15, euro, koruna tady do strany. Zlato 2157 už, stříbro 24,30 ropa 79,50 a krypto se nám to celá drží. Bitcoin 60 800, Ethereum 3880. Tak uvidíme, jak to dneska bude probíhat. Teď futures a půjdeme na vaše dotazy. Futures dnes ráno zatím bez nějakých větších úplně pohybů, asi o pár procenta v Evropě, v Americe stagnujeme. Tak jo, je to všechno a pojďme se podívat na vaše dotazy, které jste mi nechali tady. Ale ještě předtím, prosím vás, mám pro vás jedno pozornění a to je to, že Petr Hráček má další díl svého watchlistu. Minule jsme to měli spolu, dneska to má s nějakým talibánským uh, talibanským příslušníkem. Uh, příslušníkem talibanů. <laughs> tak uvidíme, je to o Facebooku, nebo respektive o Metě. Takže si to puste. Je to určitě velmi zajímavé, já jsem to ještě neslyšel, ale poslechnu si to taky. Takže druhý díl Watchlistu s Petrem Hráčkem a s Tomášem Rankom samozřejmě. Tak a jdeme na, můj, na, na, vaš, na vaše dotazy. Tak, zdravím a moc děkuji za osvětu ohledně investování. Investuji do ETF a trápí mě otázka, čistě hypoteticky, co se stane, pokud by krachl správce ETF jako Vanguard nebo BlackRock? Co pak? jsou tyto ETF mimo vlastní kapitál firmy? Děkuji za odpověď a snad i mé klidné spaní. Jo, nebojte se, oni s tím nic, to není, to, to není součástí kapitálu, to je prostě jenom asset under management. Tam jako není důvod, aby krachovali, protože to je v prostě jako tiskárna na peníze tyhle ty firmy, ale kdyby zkrachovali z nějakého důvodu, tak samozřejmě ty, tak ty aktiva jako nikomu nepropadnou. Oni zpravou by se z nějakých 8 bilionů asi dolarů nebo kolik. Takže jako, <těch> to nerozí. Tak, dobrý den, těch trhů se moc nerozumím. <laughs> Mohl byste mi prosím říct, jestli rozumím jedné věci zhruba správně? Ty společnosti související s AI rostou tak rychle, protože si trh myslí, toto, že to, co si pod úspěšně monetizovanou AI v současnosti představujeme, jako například vybírání specifického obsahu a reklamy a internetu pro zákazníky, bude blízké údostnosti pro AI malina? Co? AI nám transformuje ekonomiku a doručí věci, které si teď ještě ani nemůžeme představit. Například akcie v Boda a klesají, protože si tady myslí, že i když jsou to v mnoha oblastech kvalitní společnosti, hlavní problém mají, ten, že v blízké budoucnosti pravděpodobně dokážou opravit své streamingové platformy. Uh, jako hodně zhruba, řekněme, ano, ale je to samozřejmě mnohem komplikovanější. Takže. Um, ten růst společnosti spojených s AI souvisí hlavně s produktivitou, kterou tyhle ty, uh, technologie můžou doručit, což znamená více dolarů, samozřejmě pro ty firmy, které ty služby nabízejí, plus jsou tam samozřejmě ještě firmy, které uh, vyrábí uh, ten nezbytný hardware, který je potřeba k tomu, aby tohle vůbec mohlo fungovat, víc Nvidia a tak dále, samozřejmě. Takže, uh, takže asi ano, plus minus. Ahoj, uh, moc EV segmentu Moc i sekve nesleduju, ale Nio. Není Nio battery SWAP spíš o tom, že mám v autě proměnnou základní malou levnou baterii, která mi celý rok stačí, a když jedu jednou ročně na dovolenou, tak si ji vyměním za 150 kW na pár týdnů. Ne, není. Je to prostě dobíjení. Já jsem měl četl, že snad 60% zákazníků Nio preferuje SWAP před dobíjením. Samozřejmě samozřejmě tu baterii můžete dobít, ale ale máte tam tu možnost toho swapu a údajně většina lidí nedobíjí vůbec Unia a prostě to swapuje ty baterky. Trvá to asi pět minut ten swap, myslím, jo, tak nějak. Tak. Uh... Ahoj Jaroslav, jako znalec čínské automobilky. <laughs> máte štěstí, jste to znalec dal do, do, uh... Pozovek. Já samozřejmě nejsem žádný znalec, já mám nějaký na to research asi tři týdny, takže pořád je ještě spousta věcí, co, ale z, nějakého důvodu mě to nikdy nezajímalo a teď mě to začalo zajímat. Nevím, čím to je, prostě mě to nějak začalo zajímat. Takže čínský autobulek neuvažuješ, že by si taky jeden kus spořídil, byl by to BYD. No já jsem si koupil právě BYD, to je taky jeden ten z těch důvodů. Uh, takže já mám portfolio BYD. Tak dobrý den, jaký máte názor na uh, nový tape, Vape Tax v Británii, což by malé v roku 2026 začít platit, uh, Ako je BTI BAT zastoupený v produktech, kterých by se to týkalo. Uh, bude to mít velký dopad na tržby, zisky v společnosti. Uh, děkujem a prajem pěkný piatok. Uh, je tam asi 20% dání teďka nově na ty VAPY a to asi muselo přijít, jo? to si ten stát nenechá ut utéct, tady ten druhý příjmu. Um, a bude to asi podobně u všech, A tak nevím přesně, jako nemám v hlavě, kolik uh, BAC dělá v Británii, ale oni udělají to, že zvýší cenu 20%, to je všechno, jo, a lidi to pravděpodobně budou dál kupovat, možná trošku v menším objemu, ale víme, jak je to s tím zdražováním u cigaret a z toho, jo? tam je uh, myslím, že u cigaret vychází ten koeficient uh, nějak 0,75 nebo 0,7 Uh, což v podstatě znamená, když výšíte, zvýšíte zvýšíte nebo ne, 0,20, Ne, přesně jak to každopádně zvýšíte cenu o procento tak uh, v nějak třeba dvě desetiny kuřáků prvou uživatelů vám odejdou jestli tak to nějak vychází nevím jak to je u toho vapeu ale vlastně to je věc, která u těch, s tím ty cigaretové společnosti mají docela zkušenost s tím zvyšováním cen, takže Uh, ty bych by si, že, to, že, ty daně postupně začnou najíždět v dalších zemích. Tak, dobrý den, uh, dobré, dobré, ráno. V první řadě chci poděkovat za skvělé uh, radní komentáře, sleduji vás už další dobu. Chtěl bych se zeptat, jaký váš názor na Apple. Firma má potíže s prodejem v Číně. Uh, takže z Číny jsou lehce pod 20% celkových tržeb. Zatím nepředstavila nic konkrétního v oblasti AI, zrušili vývoj elektroauta. EU se snaží nabourat jejich ekosystém, aby se do něj mohly lépe dostat aplikace od jiných firm, tak se obchoduje asi 15% od all time high, přes 26 forwardové PI nejsou o moc lepší, to na to říkáš, díky za tvůj názor. Uh, říkám na to že mě, jako ten Apple na těch valuacích přišel docela drahý, uh, myslím, že je to fantastická firma s úžasným moutem, bez diskuze, dokud prostě nepřijde nějaká nová technologie ve smyslu, že už nebudeme mít mobilní telefon, ale budeme použít něco úplně jiného, tak ten jejich mount je tady jako velmi silný. Uh, a jo Adopce těch iPhoneů jako v podstatě roste, ten poměr vůči Androidům, což je taky fajn. Uh, přichází s novýma službama, jo, to bude asi hlavní zdroj růstu tržeb, ten trh je relativně jako saturovaný s těma telefonama samozřejmě, ale pořád je, kde jako přichází s nějakýma dalšíma tržbama, potom třeba nějaké fintechové věci, takže podle mě jako ta firma je úplně v pohodě, to, že mají nějaké problémy teďka v Číně s prodeji, je fakt. Teďka klíčová otázka je, co z toho je cyklické a co z toho je opravdu o tom, že lidi přecházejí na ten, na ten Huawei. Tam může být určité riziko a proto se mi taky nelíbil někdy ten multiple. Mně přišla ta Čína vždycky jako největší riziko pro Apple jo, při těch vyšších valuacích. Ale jinak, jako když od tohle odmyslím, tak prostě jako proti firmě jako takové nemám vůbec nic. Já si myslím, že to je strašně, strašně silný biznis. A... To, že nemají AI, zatím asi OK, ale víte co? Oni mají tu obrovskou výhodu s tím, že oni můžou čekat. Jo. Oni prostě můžou čekat, ty lidi si nebudou kupovat nový telefon kvůli tomu, že má nějakou, jako nějakého AI-chatbota, že to se nebojím. A oni postupně ty nástroje tam jako implementovat budou, ty užitečné. Siri určitě se zlepší a, a ten ekosystém jako je tak hrozně silný, že ty lidi v tom prostě udrží. Jo. a Oni mají čas. Na rozdíl třeba od Google, který prostě musí být úplně na tom, na tom bleeding edge prostě pořád. Takže asi bych je nakupoval na těchto valuacích já osobně, ale kdyby byl lodnější, tak určitě bych se nebaránil. Poc tam tady, Petr nasekal asi čtyři dotazy za sebou. <laughs> 4 dotazy. Uh, co stojí za propadem Dino? Uh, včera se propadl nějaký kolik? 7-8% takového? Jeronimo Martins, což je majitel Bědronky Polské, tak zveřejnil nějaký update k Polsku, že tam teďka mají deflaci znamená očekávají tam tak ta marže. Tak asi zase se to trošku propsal do toho Dina, takže to byl ten důvod. Franko Nevada, nevím. Nevíte, co by stálo za včerejším růstem Heimans? Tady někdo píše něco? Nějaké zvyšování cílové ceny? Asi. No možná se probrali někteří analytici, kteří si uvědomili, že vlastně po té akvizici najednou začne Heimans vydělávat mnohem víc. Prostě Heimans nechal pracovat ty peníze, které měl na balančítu, tak je dal do té akvizice a najednou jim výrazně samozřejmě rostou, jako roste bottom line, takže možná nějaký repricing tam je. Ale taky ten BAM Group včera rostl nějakých 5%, řekl bych celkově ty stavební společnosti, ještě mě napadá třeba Strabak, jestli schválně podíváme se, že ten BAM Group včera, včera přidal nějakých 5%, a když dáme třeba Strabak, to je sice úplně jiný region, ale budíš. Ne, ten včera klesal, takže spíš asi jenom ti Holanděni. A ne, taky ne, to je tohle roční, tak dobrý. To je Teřinku. Jo, tak tady nic. Tak nevím, asi jenom ty Holanděni, jo. Někdo to asi kupuje. Jo? Možná tam bude nějaký buyer, který do toho jde. Mohl byste prozradit vaše poslední změny v portfoliu? Koupil jsem. Trošku Filip Morise, koupil jsem BYD a prodal jsem Rick RC Hospitality. To jsem nad tím přemýšlel, pravděpodobně, já jsem ten Rick switchnul do BYD trochu a pravděpodobně medium term je to uh, blbost. Já si myslím, že RIG je na dně, zatímco BYD ještě určitě může klesat. Ale já ty medium, jako horizonty úplně moc neřeším, prostě do nějaký long term a si myslím, že long term mi to dávalo větší smysl prostě to BYD, takže jsem to switchnul. Jinak uh, Jinak už tam myslím nic nebylo. Tak ahoj já rád bych, rád bych kdyby jsi mohl nahlédnout do oráklu jménem Bloomberg na firmu Syn Syntomer. Jedná se o celosvětovou chemickou firmu, zabývající se výrobou speciálních mo monomerů a lepidel a všeho druhu. Firma má mimo jiné zastoupení v ČR v Sokolově, kde se vyrábí již výše zmíněné produkty, které se používají v potravinářství, obaly na čokolády a tak podobně. Zdravotnictví náplasti, akcie jsou ubité krizí a do značné míry i prohraným soudním sporem, takže před sebou rolují obří dluh. Údajně se má firma velice Údajně se má firmě velice dobře dařit, dluh splácet. Ve středu 12.3. bude výroční report za 2023. Chtěl bych si trošku zaspekulovat, ta čísla a Bloombergu budou určitě hrozivá, nicméně světlé zítřky nejsou, nejspíš přijdou. Jedná se mi zejména o ten dluh, jak se daří splácet díky za každé nové ráno. A OK, můžeme se podívat, a vůbec nevím, o co jde. A je. se to jmenuje? Syntomer. londýnský něco, teda nějaký, nějaká londýnská společnost, teda, teda v Londýně. A tak jestli vám to nějak pomůže, dluh je tady nějaká miliarda, marketka 200 a dluh jak snížili asi o 200 milionů proti minulému, proti roku, roku 2022 nějaké free šlo tam měli a nevím vůbec, co tady, co se tady jedná takže taky sám to pomůže. Tak, jdeme dál. A co se prosím tě stalo, že akcie Dish Network byly delistovány, nemám to nějak nastrované, tam bylo spojení se s Echo Starem, jo, takže ty je teďka SATS. Tak dlouho jsem dal formát tohoto typu, který si ráno pustím ke snídaní. Děkuji, za vám, děkuji za, vám za video. No, tak nemáte vůbec zač a přeji dobrou chuť. <laughs> to můžu znát tvůj názor na filmu Liberty Media Corporation? Něco k firmě. Společnost Liberty Media Corporation je americká mediální společnost, kterou založil John C. Malone. Společnost má tři divize, které odráží její podíly ve společnostech. Ono to nejsou tři divize, ale oni jsou to tři společnosti, jo? takže vy se mě vlastně ptáte na všechny tři společnosti, jo? takže... A já jako dost dobře neznám ani jednu. Jo? Um, takže já vám tady úplně moc neporadím. Jinak teda ty, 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 ty společnosti jsou Liberty, uh, Sirius X, což jsou jako vysílací stanice ve Spojených státech, nebo rádiové stanice. Tak je tam teda Formula Group, což je prostě Formula 1, formula, formula 1, uh, komerční práva, přenosy na Formuli. Uh, zajímavý biznis, ale <laughs> protože já formuly sleduji, tak na tyhle jsem se nějak úplně hlouběji nikdy nedíval. Mně ty sporty nikdy nepřišly jako úplně ideální uh, biznis. A i když... ale mohl bych se se podívat na někdy. Uh, Trošku by to možná zajímalo, protože se k tomu nedostal. A pak je tam ještě Liberty Live Group a to jsou to je vlastně vlastní Live Nation a další minoritní investice. Live Nation Entertainment je světovým lídrem v oblasti živé zábavy, který se skládá z globálních tržních lídrů. Ticketmaster, Live Nation Concert, Live Nation Media. Tak která z těch tří vás zajímá? Teda tři, tři vás zajímá? Jo, to si to formule. Je to strašně všechno divně strukturované, je to typický vlastně John Mellon, který vždycky vlastně ty díly a ty firmy strukturuje šíleně, aby tam prostě platil co nejmenší daně a vždycky to tam jako několik je tam druhů akcí. To je, to je jeho úchylka taková. Formule 1. Třeba se můžeme podívat, Formula 1 samozřejmě získává na popularitě. Ty práva jsou teďka čím dál dražší, takže chodí spousta lidí a sledujete více lidí, i když teda ta logická sezona má pocit trochu slabší, co se té sledovanosti týče, protože ta dominance Red Bull to tam trošku zabíjí. Um, ale mně to nikdy nepřišlo tak jako úplně investičně atraktivní, prostě, já nevím, jo? 16 miliard dolarů, uh, firma, která dělá 200, 300 milionů, to je prostě drahé. Jo? Uh, nikdy, se mi jsem nechtěl tohleto platit. Jo. Co ta Liberty Sirius? Kdy máme Sirius XM, to jsou, jo, to jsou vysílatí stanice rádiové, já mám pocit, že oni mají i toho Havada Sterna, jestli se nepletu, což je taková jako totální persona rádio zábavě, takový Joe Rogan, ale jako rádia v Americe. A Tady už to valuačně vypadá trošku asi lépe. Jaká miliarda, ale zase ten dluh tam, no, OK, to nevypadá, nevím. To si mi to, ne to nepřijde úplně jako zajímavé. 23 miliard i víčko, dělá zhruba miliardu, žádný velký růst. Jo, nevím. Jinak milou je strašně zajímavý chlapík, určitě doporučuji knížku Cable, Cable Cowboys. A je to fakt porec. hrozně rád si poslouchám jakýkoliv rozhovory, až tu jakýkoliv, jo, poslouchám až tu jakýkoliv rozhovory. Má obrovský insight do, do toho mediálního světa. A, a do těch v společnosti se mě by úplně moc neinvestoval. Teda s výjimkou, teda kde má, kde má, taky share. Takže tak, dobrý. Jdeme na mi to dotazy. Mám tady od Viktora. Viktor se zase ozval, to je opravdu úžasné. Uh, takhle na přání, že Viktor nám vždycky uh, se objeví. <laughs> Já vás nechci moc neužívat, ale jsem rád, že takhle jako píšete, tak, takže super. Tak ahoj, uh, pro kontext nedávných událostí bych tu měl uh, krátké zamyšlení nad srovnáním Palo Alto a CrowdStrike. Uh, Palo Alto je společnost, která se historicky zabývala především síťovou bezpečností, hlavně firewally. Uh, dodávali tedy především bezpečnostní hardware a nutno dodat, že byli a jsou z hlediska funkčnosti opravdu špičkou na trhu. Jejich přímou konkurencí v této oblasti jsou Fortinet nebo izraelský Checkpoint. V dnešní době už mají portfolio mnohem širší a nabízejí celou paletu bezpečnostních produktů formou bezpečnostní platformy, ale osobně si myslím, že, zisk, že síťová bezpečnost bude stále to, co jim dělá drtivou většinu příjmů. Bohužel se mi nepodařilo zjistit přesně, nebo se mi to nepodařilo zjistit přesně, v reportech jsem našel pouze obecné segmenty. Subscription a support, což se ale týká pravděpodobně i licencí a služeb navázaných právě na síťovou bezpečnost a produkt, což mi nepomohlo. E, oproti tomu CrowdStrike se zaměřuje prakticky výhradně na zabezpečení koncových stanic, počítačů, serverů, cloudu pomocí systému EDR, XDR a žádné firewally nebo jiné hardwareové produkty vůbec nemají v portfoliu. V tomto ohledu je jejich přímou konkurenci například Sentinel One, který dělá to samé. Zabezpečení koncových stanic EDR-XDR je přitom dnes podle mě klíčový směr kybernetické bezpečnosti a také právě ta nejvíce růstová oblast. Po COVIDu, kdy se spousta společností přesunula na Home Office, už nelze jednoduše všechny zaměstnance schovat za firewall, za. Na, na perimetru a přístup k bezpečnosti se mění. Všichni výrobci, i ti, původní, i ti původně síťoví jako Palo Alto, Fortinet, Checkpoint, se do segmentu EDR, XDR také hrnou, většinou pomocí akvizic, ale zatím se jim to moc daří. I když této trojce má nejlepší EDR, XDR produkt, podle mě s převahou právě Palo Alto, pro kterého to ale nejspíš znamená poměrně jenom malou část příjmů. Palo Alto a CrowdStrike tedy mají trochu jiné portfolio a nelze je přímo srovnávat. Bude zajímavé sledovat, kdo se časem více prosadí za ucelené, integrované a široké platformní řešení, jako je Palo Alto, Trend Micro, anebo specializované řešení v trendovém odvětví CrowdStrike Sentinel-1. CrowdStrike dělá podle všeho zatím vše dobře. Jejich produkt je špičkový, má obrovský úspěch, zejména v USA, kde se mu podařilo vybudovat si určitý náskok, a možná i mout díky tomu, že byli první. Trh pro zatím specializovaná řešení zdá se preferuje, prodávají se lépe, což dává Crowdstrike výhodu a i kdyby se to časem změnilo, mají v tomto dynamickém odvětví stále nějaký čas dobudovat nebo dokoupit další produkty do portfolia, které pak budou moci nabízet stávajícím zákazníkům díky předchozímu rychlému růstu. Špičkových produktů je ale na trhu víc a konkurence je obrovská. Viktor. A to je úžasné, Viktore, děkujeme moc ráda jako vždycky, naprosto perfektní příspěvek, takže už víme, jaký je rozdíl mezi uh, Palo Alto a CrowdStrike. a proč teda uh, CrowdStrike pořád tak dostat zatímco Palo Alto. Uh, v těch tržbách tak zpomaluje možná u té síťové prostě to síťové zabezpečení, jo, ten trend trošku, teda, teda trošku polevil zatím jsou těch koncových stanic, je to pořád prostě silná záležitost, takže super, super, jako vždycky, a uh, Viktora. A to je všechno. Takže dnes je pátek, já jdu dneska na Dunu, hurá, užijte si víkend a v pondělí opět naslyšenou.